Srnky, kam běžíte? Vždyť jste přece mrtví. Smolíčku. Jelene, srnky si se mnou nechtějí hrát. Smolíčku, srnky. Já vím, laňky. Správně. A jaký je rozdíl mezi srnkou a laňkou? Srnka je od srnce a laňka je od jelena. Správně. A dál? No, laňky jsou mnohem, mnohem hezčí. Jedem! Tamhle už je náš krmelec. Back. Dobré. Hříje. No. Co? Hříje. Už. Tak přijď. Sokla, prš!
šivý pes. Smolíčku, jak bych ti to tak řekl? Vidíš, jak padá to listí? Ano. No tak v téhle době máme my jeleni... Spoustu práce? Taky, ale hlavně... Sbírat bukvice, hlídat celý les. Taky, ale hlavně... Čistit studánky? Ano, studánky. Smolíčku, víš, já teď musím jenom studánku. Obhospodařit. Ty už jsi velký kluk, že? Ty už bys dokázal být doma sám, viď? Já už jsem velký kluk, Jelene. Jo. A nikomu neotevírej! Smolíče. Ale já nesmím otvírat. Slíbil jsem to Jelenovi. Sakra. Nazdar hochu, my jsme z lesní správy a děláme odečty studánkoměrů. Mohl bys nás prosím zavést ke studánce? To právě nemůžu, já musím být jenom doma. Ale když půjdete tamhle a pak doprava, tak to nemůžete minout. Sakra! Dobrý den, dobrá duše. Kamarádka si zlomila nos. Mohl bys nám poučit lékárničku? Ale Jelen nemá lékárničku. My vždycky voláme doktora Datla. Sakra! Brejden! Zásilková služba Žaluč.cz. Máme tu zásilku pro pana Jelena. Pytel bukvic na zimu. Pojďte si ji ven převzít. Ale Jelen není doma. Jsem to jenom já, Smolíček. Tak pojďte vy, pane Smolíčku, tady nám to podepište. Ale já ještě neumím psát. Sakra! Thank you.
nebaví do zelený se koukat. Tak pojď, hany, bany, s náma do budem si koukat. Ale vždyť ty růže vůbec nevoní. Když hořliků a šišek máš potlačený záda, pojď zkusit vodní postel, pusu zalepí ti čokoláda. Chuť koli a taky cukroví, ti na otázky odpoví, protože na to ví. Když víš, že už jsi velký, jelen tě prudí máš dost a v tvý duši se smráká. Tvůj outfit je out, kuli, kde tě k šandy kamizouka. Mickey Mouse hraje house, hlavně žádná polka. Když to tak všechno spočítá, radši zavři tenhle lesní krám a pojď k nám. Najdi svůj styl a novej cíl, budem tvůj 50. světa díl. No tak dělej. Za hory, za důly, mé zlaté parohy, kde se pasou? Smolíčka, pacholíčka, jezinky pryč nesou. Promiň, musím.